Když nebude zbytí, natáhneme kukly. Když nebude zbytí, natáhneme kukly. Když nebude zbytí, natáhneme kukly. Když nebude zbytí. Uvědom si, že v téhle době člověk jen stroj. Uvědom si, že v téhle době člověk jen zdroj. Naraditelná součást, každý z nás to zná. Jeden člověk odejde, další se hned přidá. 5 ráno se probouzet se, umývat se, nají se a vyrazit do práce, kde na tebe čeká buzerace. Vypadnou z tohohle koloběhu plný frustrace, motivace ztrácí se, nevrací se agrese, stát se dalším bezdomovce nechce nikdo z nás, ale už si nechci dobrovolně nechat svůj čas krást. Zima už se blíží, energie upadá a já pomalu cítím, jak můj život uvadá. Suši bojky, špaří na vývoky. Když nebude zbytí, natáhneme kukly. Když nebude zbytí, natáhneme kukly. Když nebude zbytí, natáhneme kukly. Že v mých očích není pán, ale jen doš člověk, co tě ojebá, když mu tu možnost dáš. Ty skončíš sám, šéf ti ruku nepodá, když se do sraček propadáš. Klient ti ruku nepodá, když do sraček se propadáš. Rodina ti ruku podá, ale co máš teď žrát? Když vysedej se na práci systém a tenhle stát. Práci trpět, být v kleci doma, drogy, práci se jenom dobře najíst a do 9 spát. To není zas tak moc, tak proč mi přijde kurva drát, že každý den jsem jen od svýho cíle pořád dál. Revoluce v mý hlavě musím řvát pořád, že tenhle řád potřebuje skořit, založíme požár.